Ambi jsem se vybral kvůli unikátní nabídce oboru. Na škole máme spoustu zajímavých předmětů, jako například kriminalistika a kriminologie, která mi může v budoucnu pomoct při práci. Po škole bych chtěl pracovat u policie a myslím si, že Ambis mi v tomto ohledu dokáže pomoct, jelikož vyučující jsou z oboru. Na oboru bezpečnostního managementu není matika, což já upřímně podporuji.